Velkou výhodou hotelu Victoria je jeho poloha v klidné lokalitě. Když k tomu připočtete přívětivý a úslužný personál, dostanete dobrý tip na poklidně strávenou dovolenou v útulném, čistém a moderním hotelu. Tato charakteristika platí i pro hotelové pokoje. Některé navíc nabízejí z balkonu půvabný panoramatický pohled na moře, zátoku Talamanka i město Ibiza, kam je to velmi blízko, pokud by vás přece jen lákala živější zábava. Vybavení koupelny v hotelu. V hotelovém areálu najdete ještě pěkný bazén, hřiště na minigolf a dětské hřiště. Hotel má samozřejmě bar i restauraci. Pohodu, relaxaci i možnost výletů za zábavou do města Ibiza, to vše najdete v hotelu Victoria.